Ahoj, děti. Stranu 43. Nadepsanou D6 zakončíme pátým cvičením. Pojďme na něj. Vyčtete zadání. Pokračuj v řadě. Rozumíte tomu? Matýsek si tady říká plus 2, plus 2, plus 2. A tady máme řadu. 0, 2, 4, 6. Ano, pochopili jste správně. Stále přičítá ty dvě. Asi tomu rozumíte. Takže prosím, pokračujte, přerušte video a dodělejte tuhle tu řadu, kdy budete stále přičítat dvě. Fajn, tak jak jste pokračovali v řadě 0, 2, 4, 6, 8, 10, jak dál? 12, 14, kolik? 16 a zase plus 2, stále plus 2. 18, 20. Tak, kontrola. Svítíme zeleně. Tak tohle asi nebylo obtížné, ale napadá mě. Jak byste se vypořádali s řadou, kde byste stále Přičítali trojku nebo čtyřku nebo pětku. Do dvaceti byste to mohli zvládnout a možná, že to zvládne ještě někdo. Dále než do dvaceti. Hm? Zkuste to. To je výzva.